Ahoj přátelé, já vás vítám, já vás zdravím. Dneska už je sobota, kolikátýho? 14. Táta akorát vyráží do krámu, má dneska volno, jede do Lidlu nakoupit. Říkal, že se zastaví tady ještě u nás v Edece, protože tam měli včera v akci Danuky, jestli by ještě nějaký koupil, jestli bude ještě otevřeno. Eddie ho máme venku. Eddie, ne, dotýkej tak furt. Já jsem včera začala sekat trávu, ale nedosekala, tak dneska bych to dosekala, ano. A dneska budeme natáčet videjko s tím dinosaurem, konečně, ano. Zatím neprší, což je dobrý, už pršilo totiž. Kačenka s Tereskou hrajou na kytaru a Anička kouká na tebe tady dole. No, ukážu holčičky. Pojď se. Jak hraješ na kytaru? Ukaž našim divákům, jak už to umíte, pojď. Ano, takže holky se naučily vlastně Jingle Bells, ale s těma vlastně dvouma hlasama. Takže táta dorazil z nákupu, nakoupil všelijaký věci, utratil asi 80 euro, ano. A já jsem zatím udělala karbonátky, přátelé. Tady mám jeden tác a v mrazáku mám už další tác, jak vidíte. Kačenka zatím uškrábala brambory, ano. Takže brambory se pomalinku budou vařit. Tady mám ještě ze včera polívku, to se může vyhodit. Ano. A jinak Tereska bude číst, a to sice tuhle tu stránku, viď, mají číst. Ano, za domácí úkol, 26 strana. Můžeš číst. Já jdu posekat trávu. Mám to zbývat, prosím. Zavřeme. Počkej, tady. Ahoj přátelé, vás zdravím. Dneska už je 16. 10. Akorát se valíme s naší Aničkou vyzvednout do družiny, Teresku. Kačka kouká nahoře na film, ano. Mají se na to podívat, ano, dneska jim to doporučila paní učitelka na religion. Takže tak, ano. A my potom teda půjdeme s Tereskou a s Kačenkou a s Aničkou na kytaru. A nejdříve, ale přátelé, půjdeme koupit dárek. Včera bylo naší Teresky, včera měla Tereska svátek. A takže jsme jistý byli, že dneska teda si půjde vybrat nějaký dárek. Takže jdeme. I my taky. Bych si chtěla koupit taky nějakou maličkost, viď? Aha, uvidíme, co budou mít, no. Ale svátek si nedělá. Nám pěnete dárek. Máš hlasa to zvolit? Ne, tate. Dobře, uvidíme se za chvilku. Ne, mami. No. A mám pěnete ne, tate a tete. No. Tak, Terezičku máme doma, neděli, ano. Mami. A teďka jdeme, co uděláme? Ještě máme čas, jsou to byly 4 hodiny. Mami, dá. Ano, 59 je. Mami. Půjdem aktovku, no. Dá mi a tablet. Tablet máš nahoře, jo? Ty jsi nahoru. Vezmi mističku s Nanukem, on řeší. Tak přátelé, jsme tady kompletní, 4 děvčata a jdeme do hračkářství pro no. Terezičky, dárek. A pro kačky, baby boy. Tak, jdeme na to? No, no. To všechny dáme tě dárek. Ano, tam je taky ta malá taky zádu, ano, vidíte jí? Ano, tak. Tak jdeme na to, vystupovat z naší Káry. Káry, Máry. To se ti nejvíc líbí, viď? Já jsem ti chtěla... Ale krtek. A to jsi s rychtykem. Malou zhodu místo. A to jsi si kolem, baby. Teď. Pojď tedy, věšeme do hintny, ja? Kom. Tady mají třeba všechny věci, takové ty pro menší dětičky. Tady mají do kuchyňky. Ano.
Aha, knížky nějaký, hry. Ich lerne lesen. To je interesant, větkačí, to by bylo možná dobrý pro naší Anu. Zjistí? Ich lerne lesen. Was ist das? Wow. A Mathe, erste Klasse, siehst du? Okay. Tereska tam zůstala u Sovy. To je ale pro malý miminka. To jsou takový ty věci pro malý miminka. Je to hezký, já to už nebudu kupovat ty věci. Ano, hele, dinosaurus. A podívej, wow, so viele Sachen. A koukale, jsou taky nějaký. A tady taky. No, a tady nahoře. Ole, ole, jsou ale hezký, že? No. Ty mají potom omalovánky, je tak? Bumpy, ale, Bumpy, hele. To chceš, veď? Můžeš taky jedna z jedna, veď? Až lajkna. Mhm, můžeš taky to. Ukaž těrce. Ti je ukázat, ti je ukázat. Už mají zase úplně jiný, když jsme tady byli naposled, jako. Jo, mají, ale. Tady je Schwein. Peppa Pig. To je Peppa? Mhm. Das ist cool. Gute Nacht, Geschichten. Das ist gut auch. A ta, das funktioniert nicht so, weißt du. Ja, možná se ještě bude sedat na ještě jiný. A musím si Tereska vybrat, Tereska mám svátek. To je to všechny dát. Podívej se, ty šlapací auta, pojď se podívat, pojď. Tělo. O, policie. Podívej se, Kati, jako krásné auto. A to není pro tebe, víte, pro kluky, co? A to je i s válníkem, podívej se, můžeš bez nákona. Tady, pojď tě. I kola. Kolo, no, tak tam máme podobně, víš, takové puky. Tak jsme tady. Kači, jsme v hororovém filmu. Co to je? Myška. To je nějaká tma, pozoraž, nevidím. Bych jeho bleska, ne, zapnout. Dej mi trochu pryč. Dej se na trošičku. No, je to bez vidět tady zra. Vždycky rozsvítíš tady tu výlom. Tady je tma. Zkus rozsvítit, ale to světlo, kači, to funguje. To je jeden schodu, věď? Koukajte, co se ti liště stalo. To je vykuchaná. Ona umřela asi pak nikdo. Pak ji možná... Přátelé, konečně jsme doma. Ano. To má jako v pytli, je takhle jako, ono je 19.17 jsme přijeli. Ještě jsme byli v Lidlu nakoupit. Ano. Kačenka mi dala tady nákup. Koupili jsme nějaký sladkosti, síry. Co ještě jsme to koupili? Žunku. Jo, tu pálivou omáčku. Tu ostrou. Tu už jsi sklidila? Jo. Ukaž, kde. To tam není. Je tady vesídla. Tuhle tu, tu určitě znáte. Ano. Já te dám banány. No, no. Sýr, ano, můžeš to vyndat, můžeš si dát klidně. Já te dám jeden. Aha. A... Kačke novýho mazlíčka. Ne, ještě to mi ukázat, Tereska ukáže za chvilku ten dárek, ano. Tery, pojď. A Terezička už jde. Počkej. Tak, Tery, ukáž dárek, jaký máš. Hedvika z Harryho Pottera. Má nějakou jako obálku, že? A ona se umí takhle otáčet. Ano, umí se otáčet a povídá takhle, že je v kači. Já si rozsvítím, takhle ze zádu. Koukej, tady je i přání. To je dopis. To je dopis. Máme lidi dopis. Dopis, Dobradavic. Oho, Dobradavic, Tery. A když se podívá dolů, tak jsme na to je tvůj dárek, veď Hedviko. Tohle je fakt krásná. Dostala 60 euro. 59,99. A to bude mít 50. Máš korunu na vzadu, no to je fajn. To máš vždycky přidat. To je desítka česká. To vždycky dávám do košíku. Ups. Ukaž. Ten telefon je magnetický, víš, se vždycky přidat. Ukaž.
Já teda jen do kamery. No, vidíš tu věci? Ne. Tak Kaženka už má skoro hotovo. Zkoušej. Takže dostali jsme se do obsahu. Ano, a ukaž teďka teda, jak to vypadá. Takhle vypadá Oyle. Hedvika. Ona se jmenuje Hedvika Celiopost. Potra, ježiška, a počkej, takhle je to psaní, to patří přátelé. Tereska už se do toho doluje. Patří semhle, takhle zastrčit, ano. A Tereska teda může samozřejmě napsat do bradavic, viď? Nějaký vzkaz. Co to chce ta Hedvika? Nevíš? Ne, ale si myslím, že se učesej. Aha, taky učesej, to je možný. Že mi to líbí, že? No jo, mm-hmm. Já tak jo. Krásná. Takže naše Tereska je maximálně spokojená za tu Elišku. Mně se to teda nechtělo kupovat, protože já jsem řekla do 50. A tohle to teda stála 59,99, takže to je hodně peněz. Ale říkala jsem teda, že bychom natočili to videjko. Ale ještě nevím, jestli jako film, spíš asi jako jenom popis toho produktu, protože to si myslím, že by bylo asi pro vás zajímavý, jak to jako funguje. Ano, teď. A já jdu teďka vyndat tady myčku, jdu sklidit ten nepořádek, který co mám, a potom se s Kačenkou dokoukat na ten film, na který začala koukat. Ano, já ani nevím, jak se jmenuje, ale ještě jako tam ještě řeknu. Ano, a Kačenka se teďka učí, ona se dělá úlohy, ona má dvě úlohy, řekla, z angličtiny a z francouzštiny. A holčičky si teda hrajou. Tak, holčičky si hrajou s tou kuchyňkou. Oni si hrozně moc hrajou s tou kuchyňkou. To byla tak dobrá koupě. Byl to taky teda fakt jako strašně drahý produkt. Ale jako to se teda fakt taky vyplatila, tahle ta bílá velká kuchyňka do toho rohu. To byla skvělá. My teďka tam zase vaří pro tu sovu a prostě skvělá, no. Fakt skvělá. A ještě jsme tam vlastně přidělali takhle to světlo. Ano, a to nemůžu vynachválit tu kuchyňku, jako, že se tam fakt vejdou i ty dvě holčičky. Takže tak, já to uklidit a uvidím se za chvíli. Tak, přátelé, půjdeme za chvilku spát. Kačenka se šla ještě najíst. Holky taky dojídají večeři. A však už mám hotový ty úkoly. Já jsem tady zatím uklidila. Byl to tady nepořádek, už je to lepší. A holčky se vám rozloučí, viď? A my se ještě jdeme s Kačenkou potom podívat na tento. Ty řekneš? Ahoj. Ne ovce, ale chlap.